Na to, s jakými problémy vstupovali naši reprezentanti do šampionátu, si každý ještě živě pamatuje. Řada zranění a nemocí spolu s marným hledáním formy a sebedůvěry, to všechno rylo do čel trenérů jednu vrásku za druhou. Jenže když nastoupili proti Finsku, byl to hokejový koncert. Uragán zahájil už v první minutě Petr Rosol. Sebevědomí Finové nevěděli, kam dřív skočit. A naši jim jejich orientaci nijak neusnadňovali. Bušili pilně, vytrvale a hlavně chytře. Alpo Suhonen určitě brzy litoval svého nepříliš skromného výroku na naši adresu, němž nás pasoval na příjemného soupeře na rozehrání. V 11. minutě zvýšil Lukáč na 2-0 a v hale bylo náramně. Finové změnili taktiku a zkusili to ostře. Místo nalep však směřovali na lavici trestoměřičů. Lišák Růžička však trestal tvrději než rozhodčí. Společně s Rosolem a Richterem na křídlech hráli přesilovky a byla to píseň písní. Zkrátka, jasně červené dresy ovládly plochu a 14 000 diváků v hledišti nadšeně aplaudovalo. Vzadu bezchybný Králík, před ním pozorná obrana a vpředu rychlá tykadla útočníků. Fantazie, naše naděje se v ten den vznášely vysoko, vysoko nad Prahou. Finové odmítli roli obětního beránka, ale na naše tentokrát nestačili vůbec ničem. Byl to krásný zápas a jediný, kdo si k němu vzal falešné noty, byl americký rozhodčí Fawcett. Ten ovšem i později dokazoval, že k vystoupení na světové scéně mu chybí minimálně hokejový sluch. Pátý a poslední gól dal Růžička. 5-0 bylo nadějné.